Na pád trojské lávky nikdo z Pražanů jen tak nezapomene. Zranění byly tehdy 4 lidé, 2 z toho těžce. Dodnes si nesou následky tragédie. Mezi těmi, kdo v osudnou chvíli po lávce přecházel, byl i muž z Prahy, který si nepřeje být jmenován. Zdravotně stále ještě nejsem v pořádku, byť do zaměstnání jsem nastoupil. Budu mít trvalé následky z hlediska pohybu, zejména omezení jakékoliv sportovní aktivity a bohužel ty následky si už ponesu celý život. Ani rok po zřícení lávky, která spojovala Císařský ostrov s Trojou, poškození nedostali plné odškodnění od pojišťovny. To by se ale teď mohlo změnit. Paní radní Marvanová nás kontaktovala jako poškození a pokud se to posune skutečně k nějaké dohledné době, tak budeme jenom rádi. Jsem vyvolala jednání ve spolupráci s technickou správou komunikací a pojišťovnou kooperativou. Doposud pojišťovna neplatila z toho důvodu, že nebylo uzavřeno vyšetřování, ale dohodli jsme se na tomto jednání, že na základě pojistky pojišťovna začne hradit dříve a Praha uzavře dohodu s pojišťovnou, tak aby bylo garantováno, že pokud by to plnění nebylo na základě pojistky po právu, tak potom by to řešila samotná Praha. Podstatné pro ty oběti je, že odškodnění dostanou. Podle Hany Marvanové by pojišťovna mohla peníze rozeslat už začátkem příštího roku. Kolik přesně by měla čtyřem obětem vyplatit, zatím není jasné. Natálie Forsterová, Televize Praha.